Dobrý večer, vážení diváci. Dobrý večer. Vítáme vás na jarním koncertu naší školy. Doufám, že se vám bude líbit. A pro některé z nás je to úplně první vystoupení. Přejeme příjemnou zábavu. Je to ale fakt obrus. Co zase? No, že moderování koncertu bude na nás. Ta navrátka se vás zbláznila. Když si myslí, že to zvládneme sami. Ty... Pardon. Ne, musíme vymyslet, jaké dáme téma. Co takhle letem časem? Proč ne? To zní dobře. To by bylo super. Kdyby tady třeba mohla být Kleopatra. Alebo Albert Einstein. Fakt, že jo, já bych chtěla potkat Marilyn Monroe. Nebo také Charlie Chaplina. A co takhle Noé? Kdyby tady tak mohli být. No, ty kráso. Prosím, kde to jste? A kde jste vy? A vy jste zase kdo? Nějaký prezident? Já jsem Albert, těší mě. Myslím, že si známe, já jsem Charlie. Jsem otec Noé, nevíte, kde je moje loď? A mou velikou hned třeba představit. Kde to jsme a proč tu jsme? Škola Žákovská, na Výřově. Děláme jarní koncert a tak nějak jsme chtěli od vás pomoct, protože si nevíme úplně rady. Škola? No to je úžasné! Tak já vás naučím zpívat. Kromě dobrého vzhledu je to má druhá velká doména. To není třeba. My to tady zvládáme na jedničku. Pojďte se klidně podívat. Zpívá! Toto jsou naši nejmenší zpěváčci. Sbor Ptáčata navštěvují děti prvních a druhých tříd. I když to jsou naši nejmenší zpěváčci, kteří se učí teprve základům zpěvu, tak se rozhodně nenechávají zahambit. Plně se připravují na svá vystoupení a soutěže. Na svém úplně prvním vystoupení v tomto školním roce na soutěži pěveckých sborů ve Frýdku Místku si společně se sbormistrní Janou Vichrovou vybojoval nádherné stříbrné pásmo. A to byl teprve začátek úspěšné šňůry. Své kvality ukázal na vánočním koncertu školy a v krajském kole celostátní soutěže dětských pěveckých sborů v Orlové. Byl ve velké konkurenci dokonce zlatý. Hned bych je angažoval do svých filmů. Škoda, že toto velké umění nemůžeme slyšet. Tak když jsme se z minulosti dostali až sem, pak nebude obtížné pohledat do budoucnosti. Víte, Alberte? Zajisté, jdeme na to. Thank you.
Už to bylo. Já bych chtěl vědět, právě. Já se s nimi chci vyfotit, to bude úžasná fotka. Zařídíme a tím rozhodně nekončíme. Máme totiž ještě další sbory, pojďte za mnou. Pšt. Tak tohle je naše hudební základna. Co pak to dělají ti to krásní mladí lidé? To bude asi na školce. Jo, strýda z Ameriky. Amerika? Sotelu? Vy máte příbuzné z Ameriky. To je báječné. Z jaké části? Myslím jižní. Latinská Amerika. Pláže. Copacabana. Oni také zpívají? Ano, je to náš sbor Hlásek. Hlásek navštěvují děti ze 3., 4. a 5. tříd. Se svou sbormistryní Danou Kusinovou se každý týden setkávají a intenzivně si připravují repertoár na koncerty, veřejná vystoupení a soutěže dětských pěveckých sborů. Společně s nejmenšími ptáčaty svou první letošní soutěž absolvoval Hlásek ve Frýdku Místku, kde si vyspíval Zlaté pásmo. Svou neotřesitelnou pozici na předních místech potvrdil také v krajském kole celostátní soutěže dětských pěveckých sborů v Orlové, kde rovněž vybojoval Zlaté pásmo. Svým krásným zpěvem však Hlásek hladí po duši i na jiných vystoupeních. V letošním roce potěšili zpěváčci z lásku svým zpěvem seniory z domova důchodců v Havířově Šumbarku. To by bylo super podívat se do Jižní Ameriky společně s Hláskem. Amerika mě zajímá. Tak já poslavím loď, mám s tím jisté zkušenosti. Ale to přeci nemusíme.
koupil bych světa díly všecky. Oh yeah. Plachtu bych měl strička nebo skatí. Oh yeah. Byl bych slavný moře plavec. Jo, milý zlatý. Yeah.
se tak tady dívám, tady musí být samý bohatý. Proč myslíte, mladý muži? Jen se koukněte. Zlato, stříbro, zlato, zlato. Opravdu? Pro rozmarínek? Co to je? Rozmarín lékařský je stále zelená bylina z kelení. Ale berte, to bude všechno Ano, rozmarínek je dalším sborem naší školy, které navštěvují žáci druhého stupně. Každou středu zpěváčci pilně nacvičují společně se svou sbormistrní Janinou Ptakovou repertoár, který vypilují na podzimním týdenním soustředění a třídenním jarním soustředění. A ovoce usilovné dřiny na sebe nenechalo dlouho čekat. Letošní rok je pro rozmarínek velmi úspěšný. Svou zlatou cestu započal na festivalu ve Frýdku Místku, kde získal zlaté pásmo. V prosinci se zúčastnil mezinárodního festivalu Pražské Vánoce, kde si vyspíval opět zlaté pásmo. Další zlatou zastávkou byl festival v Polské Vlodislavi. A rozmarínek opět zvítězil v krajském kole celostátní soutěže dětských pěveckých sborů v Orlové. To by nebylo jinak. Opět zlaté pásmo a navíc byl sbor vybrán, aby reprezentoval náš kraj v celostátním kole v Uničově, které se koná od 29. května do 31. května. Budeme jim držet všechny palce, co máme. Už se nemůžu dočkat. Šup, šup, pane Eisenstein. Einstein, Adamo, Einstein. Yeah.
Nemám pravdu? Máte, pojďte za mnou. To je v galerii? Myslím, že na ní přijdeli, že jsme stále neškodili. Jak dlouho vaše škola funguje, děti? Je starší než já? To není asi nikdo. Nechte naše mladé přátelé odpovědět. Prosím, mluvte. V letošním roce slaví narozeniny naše město Havířov. Krásných 60 let. A naše škola je již 50 let jeho nedílnou součástí. Za celou tu dobu se zde vystřídalo nespočet žáků, ale také nespočet kantorů, kteří předávají cenné vědomosti a zkušenosti, ale také se snaží žákům zpestřit výuku různými projektovými dny, exkurzemi, poznávacími výlety, přednáškami a tak dále a tak dále. Tak ku příkladu na prvním stupni zažili děti Den zvířat, kdy se názorně seznámili s prací vodící psů, ale také uspořádali sbírku pro útulek Max a velké dary pejskům předali osobně. Nebo také se konal týden zdraví, kdy studenti ze střední zdravotnické školy formou her dětem předali cenné informace týkající se zdraví. Celý tento krásný týden završili výletem do kopců Beskyd. Tam se také vydali na školu v přírodě žáci 2. A a 5. A. Celý týden si užívali krásného počasí, ale také se plně učili, hráli si, soutěžili, vyráběli. Prostě týden, jak má být. A co takhle dopravní výchova? I toto je velmi důležité téma v naší škole. Po dobu jednoho týdne si žáci osvojovali bezpečné chování na silnicích, jak správně padat na bruslích a jak se chovat jako správný cyklista. Své síly porovnali i s žáky dalších škol a zaznamenali úspěch. Petr Liška z 5. A ve své kategorii v bezpečné jízdě na kole zvítězil. Na druhém stupni je také živo. V projektovém dni jazyku si žáci otestovali své jazykové schopnosti a to, jak by obstáli v konverzaci v každodenních situacích. Velmi oblíbenou projektovou činností je hra s tématikou finanční gramotnosti, kde si děti zahrály na obchodníky a správným nákupem či prodejem, výhodnou investicí v bance či riskem v kasínu se snažili vydělat co nejvíce peněz. Pálili jsme čarodějnice, respektive jsme se v projektovém dni podívali do historie pálení čarodějnic. V rámci toho jsme plnili i úkoly, které se historie týkaly, ale museli jsme také prokázat své znalosti v oblastech botaniky, zoologie, českého jazyka, matematiky, ale i zručnosti a fyzické kondice. Kromě projektových dní navštěvují žáci druhého stupně různé exkurze, přednášky, divadelní představení, muzea anebo za kulturou vědou. Každoročně se žáci mohou v rámci poznávacího výletu podívat do Vídně, na její krásnou vánoční atmosféru
a vyzkoušet si na vánočních trzích svou znalost německého jazyka. K dalším úspěšným akcím patří také branka přátelství, což je spolupráce 9. ročníku se školkou Švavinského a každoroční lyžařský výcvik 7. tříd. Ani školní družina nezahálí, pro své žáky připravují spoustu úžasných akcí. Dopravní výchova z klauny z Balonkova, výroba o soutěž o nejkrásnější velikonoční dekoraci, rejdění na karnevalu, zimní olympiáda, návštěva penzionu Luna, týden plný rekordů a spousta dalších. Co se jí stalo tradicí, je spolupráce naší školy s partnerskou školou ve slovenském Klokočově. Žáci z tamní školy nás každoročně navštěvují a stali se nedílnou součástí našich koncertů, na kterých nás vždy uchvátí svou skvělou hrou na tahací harmoniky. Tahací harmonika? To bych chtěl vidět. Alberte, pomozte. Thank you.
Cítím tady obrovský potenciál. A ten tady je. Důkazem toho jsou soutěže vědomostní, ale také sportovní, ve kterých jsme zaznamenali velké úspěchy. Milý Alberte, budete překvapen, jakých úspěchů jsme dosáhli na poli přírodních věd. Jakub Kincl z 9. B v okresním kole matematické olympiády se umístil na 3. místě a reprezentoval nás i v krajském kole. V soutěži hledáme nejlepšího chemika v České republice. Za nás bojovali Jakub Šerám z 9. B a Anna Hoňková z 9. A, která se v regionálním kole umístila na 3. místě a bude nás reprezentovat v celostátním kole. Jakub Šerám zkusil své štěstí i v okresním kole chemické olympiády a obsadil 7. místo. Terezie Šerámová z 6. A soutěžila v okresním kole biologické olympiády a nestratila se. Získala 4. místo a tím i postup do kraje. V tradiční soutěži se družstva naší školy po dlouhé době probojovala do velkého finále a rozhodně ostudu neudělala. V soutěži Gymkom, kterou pořádalo Slezské gymnázium v Opavě, se trio Anna Hoňková z 9. A, Izabela Šimaněcová z 9. A a Radek Vala z 9. B umístilo v městském kole na 2. místě a v regionálním na 4. místě. I v recitačních soutěžích jsme měli svého zástupce. Byla jim Izabela Šimaněcová, která městské kolo vyhrála a úspěšně nás reprezentovala v kole regionálním. Na poli sportovním máme také úspěchy. Odznak všestrannosti olympijských vítězů. 1. místa Denisa Ileková 6. B, Ondra Adamec ze 4. A a Adam Janek ze 4. A. 2. místo Libor Kiedroň ze 7. B. 3. místa Aneta Chmělová ze 6. B a Pavel Jaške z 9. B. Vánoční a velikonoční šachový turnaj. 2. místo Adam Neděla ze 4. A. X-boj. Žáci 4. tříd se umístili na 1. místě a 5. třída obsadila 5. místo. Orientační běh. Eliška Polanková z 6. B získala 2. místo ze 76 zúčastněných. Libor Kiedroň ze 7. B získal 4. místo z 95 zúčastněných. Daniel Kouřil z 8. A získal 7. místo z 92 zúčastněných. Albi, já bych chtěla vidět více, třeba ta roztomilá ptáčátka. Prosím, zařídíte to? Vaše přání je mi rozkazem. Thank you.
a vracíme se na místo činu. Podíváme se na pěvecké soutěže. V těch jsme vždy mimořádně úspěšní. Každoročně se zúčastníme soutěže zpěváček a v městském kole nás v kategorii solistů reprezentovali tito žáci. Veronika Ptaková získala první místo. Daniela Kolářová byla na třetím místě. Klára Holubcová se umístila rovněž na třetím místě. Adela Motanová byla na druhém místě. Ondřej Běčák získal druhé místo. A Nina Špoková třetí místo. V krajském kole nás reprezentovala Veronika Ptaková, která i v tomto kole suverénně zvítězila. V kategorii Dua a Tria jsme měli rovněž své zástupce. Veronika Ptaková s Ondrou Běčákem v městském kole zvítězili. A v tom krajském také nenašli konkurenci a zvítězili. Trio Alena Oravcová, Izabela Šimanecová a Janina Ptaková v městském kole rovněž vyhrálo a ve velké konkurenci kola krajského se děvčata umístila na krásném druhém místě. V soutěži Talent Ostrava jsme měli také svého zástupce. Veronika Ptaková získala krásné čtvrté místo. Přátelé, myslím, že je čas. A na co? Podívat se na to, jak to bude dál. Já jsem opravdu velmi napnutá, co nás čeká za vystoupení. No podle programu by to měla být opérka. Opérka? Ano, Hlasek a Rozmarínek to na pódiu rozbalí s opérkou 12 měsíčků od Svěráka s Uhlířem. To je taková pohádka o dobru a zlu, ale především o lásce. O lásce? Já jsem hrozně ráda, že jsi milovaná. Láska bývá k mému relativní. Pane Einsteine, my vám dokážeme, že ne. Tak to zase přepněte a hurá. Thank you.
srdce má sestra má, jen já to toužím sama. Zlé srdce má sestra má.
srdce má matka má. Jen já tu bloudím sama, zlé srdce má matka má. Thank you.
matka, mají chuť na jabka. Máš to doma kruté zřejmě, bratře, září, vystřídej mě. Chudý a pracovitý, taková si myslím,
konec koncertu, závěrečná píseň a tak. Byla to nádhera! Bylo to skvělé! Bylo to bouřlivé! Bylo to upadlý! Bylo to fenomenální! Tak to už nemám strach. Koncert bude prostě bomba, že paní ředitelko? Koncert byl opravdu bomba. Já jsem ani nepočítala s tím, že by to dopadlo jinak. Já jsem vám věřila a bylo to super. Co říkáte? Víte, není jednoduché, tak jako naše škola, připravovat dvakrát ročně takové náročné koncerty. Ale jak vidíte, studnice je nepřeberná a učitelé prostě pořád a pořád posouvají tu hranici dál a dál. Já si myslím, že dnes úplné profesionalitě. Dnešním koncertem jsme se také přidali k řadě gratulantů našemu městu a kdo jiný by měl přát než ti, kteří mají život v něm před sebou. Takže přeji vám, aby se vám v našem městě dobře žilo. Ve vizitce jste mimo jiné byli informováni o úspěších našich žáků. Zítra odjíždí pěvecký sbor Rozmarinek na celostátní kolo do Uničova a v sobotu pěvecký sbor Hlásek na sice nesoutěžní, ale prestižní festival Moravskotřebovské arkády. Takže ukažte všem, že náš kraj není na okraj. A Havířov už vůbec ne. Proč jsou naše sbory tak úspěšné? No, jak máme pracovat s dětmi, nám už vlastně poradil Platon. Dovoluji si citovat. Zpracovávej vosk, dokud je měkký. Formuj hlínu, dokud je ještě vlhká, nalevej skvostný vosk do nádoby, dokud je nová. A co naši učitelé? Průměrný učitel vypráví, dobrý učitel vysvětluje, výborný učitel ukazuje, ale ten nejlepší inspiruje. A posuďte sami, do které kategorie naši učitelé patří. Dovolte, abych představila a maličkosti poděkovala našim sbormistryním. Takže pěvecký sbor Ptáčata, Jana Vichrová. A kde mám ty historické postavy? Kde mám ty historické postavy, pomocníky? Prosím, Honzíčku, ještě tady. Honzíčku, ještě tady, drobný dárek. Se se mi ztratili. No. Pěvecký sbor Hlásek, což znamená žáci třetích až pátých tříd, Dana Kusinová. Slečno Merlin, prosím. Žáci druhého stupně, pěvecký sbor Rozmarinek, Janina Ptáková. Druhou sbormistryní Daniela Navrátilová. A prosím tam a také všechno na svědomí, čili režii, projekci, průvodní slovo. Pan Einstein nedošel, takže... Prosím. Tak a teď bych ráda ještě pozvala pana učitele Martina Černianského
panu učitelům musím předat já, takže moc děkujeme. Pan učitel nejenže se věnuje tedy výuce dětí, ale sám se zúčastnil prestižní soutěže a na mistrovství světa obsadil 6. místo. Takže obrovský potlesk. A pak mám tady ještě dvě jména, a to sice Izabela Šimanicová a Anička Honíková. Tak děvčátka, pojďte. Oni jsou trošku překvapené, protože to nikdo nevěděl, takže já si jim dovolím prostě malý osobní dárek, a to za to, že nejen celých 9 let pracovali a reprezentovali školu ve sboru, ale po celou dobu docházky reprezentovali školy a to školu, a to velice úspěšně v různých soutěžích. Pokud jste zaznamenali, tak Anička Honíková, výstup. Tak Anička Honíková nás bude v červnu v Pardubicích reprezentovat na celostátním kole o nejlepšího chemika, což je obrovský úspěch. A Izabela Šimanicová, ta je zase úspěšná spíše v tom humanitním směru, to znamená výborná recitátorka, nestratili se ani na soutěži Puškinův památník a prostě celá řada úspěchů. Takže děvčátka. Můžete ukázat, je to srdíčko. Pan Gomola zabere. Tak, aby vzpomínka na školu byla vždycky srdeční záležitost. No a tradičně na dnešním koncertě vystoupili naši kamarádi z partnerské školy ze slovenského Klokočova. A já bych poprosila paní ředitelku tamnější školy Jarmilu Kryšťákovou a dnes také paní starostku obce Klokočova, paní Veroniku Harenčovou, se tady prosím dostavit. Vystoupení slovenských žáků vždycky nesmírně obohatí náš koncert a už vlastně bez jejich vystoupení si ani naše koncerty nedovedeme představit. Takže moc děkujeme, děvčátka. Já chcem poděkovat za pozvání. Naozaj vaše děti jsou úžasné. Každý koncert, na který přicházíme, je naozaj jiný. A ja sa veľmi teším, kedy vaše deti opäť prídu do Klokočova a trošku sa tak pokamáradíme, odstraníme jazykové bariéry a myslím si, alebo dúfam, že to už bude v najbližšej dobe. Teším sa na vás. Vážené dámy, vážené páni, milé deti, ja by som vám chcela veľmi pekne poďakovať za dnešný prekrásny zážitok. Dúfam, že so mnou všetci budete súhlasiť, že si odnesieme úplne hlboký, nádherný, prenádherné zážitky. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ďakujeme za hezká slova. Ďakujeme. A o záverečnú tečku bych poprosila pana náměstka pro sociální rozvoj, pana Daniela Vachtarčíka, jako zástupce zřizovatele. A musím podotknout, že úspěchy našich sborů taky trochu závisí i na našem zřizovateli, protože ti nemalou finanční částkou přispívají a můžeme tak vyjíždět na různé soutěže a festivaly. Takže prosím. Dobrý večer. Já myslím, že tady už téměř vše zaznělo, to znamená, dovolte, abych i já nejen jménem svým, ale i jménem vedení města poděkoval moc paní ředitelce, všem paním učitelkám a hlavně
pogratuloval všem vystupujícím žákům za předvedené výkony. Já myslím, že celý dnešní koncert pěkně gradoval operetkou a také hosté ze Slovenska příjemně obohatili tento jarní koncert. Přeju vám všem pěkný večer a pěveckému sboru Rozmarínek přeju krásnou noc, aby se dobře vyspali na víkendové soutěžení. Moc děkujeme. Tak a nyní tedy závěrečná píseň sboru.